V Praze vystudoval konzervatoř. První angažmá získal v Hradci Králové. Z rolí Valér v Moliérově Tartufovi nebo Pan Hižďala v Anujově hře Neapol nebo Zemřít. V roce 1998 odešel do divadla pod Palmovkou. Zrolí rolí Vertr od J. dvojité V. Geta utrpení mladého Vertra. Jaša v Čechově Višňovém sadu. Joe, Josefína v Sugar, někdo to rád horké. Hostoval také v divadle na Vinohradech, ve Švandově divadle a vystupoval i na scénách menších divadel. Hrál také v inscenaci Hamlet stavu Laerta, R. Lucie Bělohradská na letních Shakespeareovských slavnostech, dále postavu Birona Marná lásky snaha či Orlanda. Jak se vám líbí, od roku 2012 je na volné noze. Jeho partnerkou je Michála Badinková. Mají dvě dcery, Evelínu a Emílii.